Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska budem doplňovat nechty marketky, která mi po další době přinesla všechny nechty. Neuvěřitelný. Jako vždycky začínám s sundáváním materiálu, barvy, topu a části právě toho polygelu, co měla předtím. Mám na to takový kůžel se zeleným označením z Nail Service. Je to pořád můj oblíbený kůžílek právě na sundávání materiálu. Pořád dobře funguje, i když už ho používám opravdu dlouho a vydržel teda už několik desítek vlastně cyklů čištění. Takže opravdu za mě super investice do frésky. Ona teda není úplně nejdražší, některý, co mám, jsou dražší, ale nejlepší. lepší. Takže tato je hrozně fajn. Tady na tom konkrétním nechtíku byl teda odchlip, který tady odstraňuji. Jakým způsobem ho odstraňuji, můžete vidět, že vlastně nejdřív stenčím ten okolní materiál kolem toho odchlipu úplně co nejvíc, a vlastně přejíždím potom přechodu mezi tím odchlipem a tím držícím nechtem tak dlouho, dokud tam fakt nebude úplně tenoučká vrstva, kterou pak můžu takhle jednoduše už jak kdyby odlomit v podstatě. Pomáhám si vždycky svojím nechtem a trošku se to snažím tak jako odlomit, ale samozřejmě jenom tu odchlípnutou část jak za to neberu silně, abych nepoškodila i ten nehet, který normálně drží. Samozřejmě se vždycky snažím všechno dělat tak, abych neublížila a abych ten přírodní nehet nějakým způsobem neponičila. Máme teda sundáno, odchlip sundanej taky, beru pomerančový dřívko a dřívkem si nadzvednu a odlepím kůžičky od nechtu. Potom už klasicky jako vždycky přichází na řadu pilníček, já používám kovovou základnu a mám na tom nasunutý pilníček od stalexu, který má z jedné strany hrubo 180 a z druhé strany 100. 180, ku tu bílou část používám právě tady na zbroušení nebo zmatnění toho přírodního nechtu. I tam, kde byl ten odchlip všude, to musím krásně celý jako bezmatnit. A trošku beru i ten povrch toho nechtu, tam, kde byl ten původní materiál, ať se mi pak dobře pracuje, mám to takový celý jako sjednocený. Ještě rovnou trošku upravím i tvar, hlavně ten nechtík jak kdyby zůžím, protože když tam potom uh, budu chtít, aby mi tam nikde neprosvítal ten starý materiál a dám na to vlastně další materiál a pak teprve budu ty nechty zužovat, tak bych se zase probrousila k tomu starýmu, takže zužuju na schvál uh, právě už takhle jako na začátku. Ale samozřejmě tak, abych sila body vzrůstu. Potom si beru fresku na kůžičky, tentokrát mám takovýhle plamínek, nevím, jaký měl označení, asi červený bych řekla, a v obou směrech vyčistím ty kůžičky a ten prostor pod těmi kůžičkami, aby mi tam nikde nic potom nepřekáželo. Když tam něco pod tou kůžičkou zůstane, ať už jako nalepená nějaká kůže nebo prach nebo tak něco, může tam potom materiál zatejkat a budou se dělat odchlipy. Navíc to nebude vizuálně vůbec hezký, když to bude zatýkat takže je potřeba opravdu to pořádně vyčistit a o ty kůžičky se postarat, jak nejlépe to jenom jde. Já mám nastaveno zhruba nějakých 18 tisíc otáček a používám oba směry na vyčištění těch kůžiček. Potom si beru moje oblíbené štipky od Stalexu NE109 a odstřihám opatrně kůžičky. Všechno to, co už je jakoby odumřelá kůže, může teď v tuhle chvíli pryč. Já se omlouvám, kdyby za mnou byl slyšet nějaký hluk, mám tady zapnutou 3D tiskárnu a nemůžu to teď přerušit. Uh, doufám, že to nebude moc rušivý, když tak se omlouvám. Přípravné tekutinky si tentokrát beru od Robinios, je to jejich Adhesion Promoter, který funguje jako nail prep, jenom se natře a nechá se na těch nechtech vyschnout, ale mezi ty tekutiny pomocný vložím vlastně ještě kyselý primer, protože marketka má celkem problémový nechty a málo kdy nám vydrží všechny a dělají se jí odchlipy, tak když použiju kyselý primer, tak vlastně tím ještě dopomůžu k lepší přilnavosti. Takže mezi ty dvě tekutiny odrobiny a zprávy přidám ještě kyselý primer, který jsem si hodně otřela do buničiny, aby tam toho nebylo moc. Nechám to taky pořádně vyschnout, dokud ten nechtík není úplně bílej, úplně vysušený. A pak na to přidám Wonder Plus, což je vlastně nekyselý primer. Kombinace těla těch tří tekutin by měla zajistit co nejlepší přelnavost To jde. Samozřejmě se musí dobře taky zvolit báze a stavební materiál, aby to opravdu všechno spolu dobře fungovalo a ty nechty vydržely. Tyhle ty tři tekutinky jsou takový základ pro problémový nechty, ale ne na zničený nechty, protože ten kyselý primer se na poničený nechty nesmí používat. Jako bázi jsem si tentokrát zvolila filler base taky od Robinneys. Říkala jsem si, když už dávám tekutinky, tak dám i tu bázi. Je to čirý odstín a je to průžná podkladová báze. Zatím jsem s ní neměla problém. Kdo se mi s těma nechtama vrátil s touhletou fillerbase, filler base, tak úplně vlastně v pohodě nechty držely. Takže paráda, mám radost. Jako stavební materiál jsem si zvolila polygel to je nový odstín od značky By Arco, je to jejich dresmí, je to jak kdyby tělovka, ale má v sobě jemný třpitečky. Ono to vypadá, jak kdyby ty třpitečky do toho tak jako napadaly omylem, dejme tomu. Je to fakt tak je mě u linka tady třpit, ale je to nádherný, je to fakt jako strašně boží, hrozně moc doporučuji na ten odstín mrknout, pokud teda Barča už přidala na e-shop nějaký reální fotky, nejsem si na, na 100% jistá, um, ale je fakt jako krásný. Mě až jako skoro bylo líto, že to potom zakryjeme barvičkou, ale říkala jsem si, že ho nutně potřebuji vyzkoušet, jak se s ním pracuje a jak se mi bude líbit a takhle. Mm, takže to, že ho potom zakryjeme, tak jsem s tím tak jako počítala, ale je to škoda. Je fakt krásný a hrozně dobře se s ním pracuje. Rozpracovávám ještě namočeným v cleanru a postupně tak jako si to namáčím, aby se mi to nalapilo ke štětci a dala jsem si prostě do Apexu takový větší množství, rozpracovala kolem kůžičky, pak jsem to natáhla na zbytek nechtu, vytvrdila a tady už zkracuju. Zkracuju až po modeláži, protože nechtíky rostou marketce dolů, potřebuje trošku zvednout a tím, že právě zkrátím až potom na modelování, tak si tím trošku usnadním práci a zvednu ty nechty, jak kdyby rovnou. Beru si pilníček, ten stejný jako předtím, akorát, že tu druhou stranu, hrubost 100, teďkon tuhle tu černou stranu a vypiluju takový jako oválky. Markétka má hrozně ráda mandličky, ale ona, je, ona má sama o sobě širší nechtíky trošku a trošku se rozšiřují do Včka. A moc nemají šanci se zůžit, protože mi kolikrát opravdu markétka dojde úplně bez nechtů. A ty nechty proto, aby se zúžily, tak potřebují ten materiál na sobě mít pořád. A jakmile se třeba na dva týdny ten materiál, nebo na ten prostě ten materiál sundá, tak už ty nechty mají tendenci se vracet zase zpátky do toho svého původního tvaru, který tady u marketky je právě ten, co se rozšiřuje do Včka. O, takže kdybych ji chtěla dělat vyloženě mandle, tak by ty nechty musela mít mnohem delší, což ale nemůže teď zatím ještě, takže o, je děláme kratší a děláme spíš takový jako oválky. Já se snažím i taky v té špičce udělat takový jako spíš mandličkovitý, ale nejde to prostě v této dílce to ještě úplně nejde, aby to nevypadalo nepřirozeně a zároveň, abych si nevypilovala ty boky, protože by to bylo hnusný <laughs> a bylo by to špatně hlavně jako tou architekturou a tak. Nebylo by to prostě ani pěkný a ne, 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 to bych, to bych neudělala. <laughs> Já jsem teda vypilovala roviny po povrchu, aby to bylo od apexu ke špičce úplně rovně, pak jsem vzala ty spodní strany trošku jako do obloučku, od bodu vzrůstu ke, ke špičce, aby to šlo jako obloučkem. No a tady už dělám podbrus, mám na to nějakou kuželovitou frézu, nejsem si úplně jistá, která to je, jestli je to zoují od rustkony anebo a ze Stalexu nějaký kužel, úplně nevím, protože označení už to nemá. Každopádně jsem to tím takhle jednoduše vybrousila a stenčila ten nehet, aby nebyl zbytečně tlustý, aby tam nebyla žádná váha na té špičce jako navíc, která tam nemá být. No a potom už ještě jednou beru pilníček a jenom doladím ten tvar ještě jednou. Řekla bych, že i tak na nechtíkách, který se rozšiřují, jsme ten tvar vytvořili jako docela hezký. Takhle to vypadá z boku. Mm. Takový modernější, modernější oválek, ale jako hezký. Mně se teda moc líbí. Potom jsem si vzala bloček od Stalexu. Je to docela dost hrubý bloček a je i docela dost tvrdý. Spíš mi přijde, jak kdyby to byl normálně klasický pilník, ale na nějakom prostě pěnovom takovomhle základu. Uh, nevím, hmm, to, jak vidíte, vzala jsem se i jako jemnější. Potom ještě jeden, protože prostě jsem s tím velkým, nemusela, musela bych být úplně strašně mega opatrná i kolem kůžiček a tak, abych jako neublížila, protože je opravdu hodně hrubý ten blok. Moc mi nesednu, teda popravdě. Jak od Stalexu věce mám ráda, tak ten blok je takový, nevím, takový jako humpolácký do ruky, nevím, jak to říct, prostě <laughs> moc dobře se mi s ním nedělalo. S těma malýma od Stalexu, já vám je označím taky dole do popisku, tak s těma se pracuje už úplně v pohodě. To jsou takový ty klasický malý jednorázový a ty jsou fajn. Všechno jsem potom vyčistila a jdeme na design. Já jsem si před barvičkou ještě jednou zastrčela kůžičku pošrem a jdeme teda na tuhletu vínovku. Je to barvička, která už se nevyrábí, je od Emy. Byla to barvička Red Smoke, myslím. Jo, Red Smoke, ale už se nedělá. Ona já i dokážu asi pochopit, proč, protože nekryje úplně až tak dobře. Ono tady to není tak vidět, ale dvě vrstvy jsou opravdu nutnost. A zároveň, když potom je člověk potřeba z, si, z té barvy vlastně setřít výpotek, tak si té barvy půlku setře a já ji jako mám ráda, ráda jsem ji používala, už mám v té lahvičce úplně zbyteček, ale mám už i hodně podobný odstíny od jiných značek a tuhle už bych znova jako mít úplně nemusela. Každopádně, jak říkám, už se nevyrábí, asi prostě vědí proč. očnou Detailerem jsem si to dotáhla i kolem kůžičky v té první vrstvě, dala jsem to vytvrdit, pak se dávala ještě jednu vrstvu, ale to už mimo kameru a tady pokračuju dalším nechtíkem, kam dávám uh, tělovku. Tohle je, myslím, odstín Hope z nechtománie. Budete mít všechny odkazy dole v popisku, kde bych náhodou to někde uh, řekla špatně nějaký odstín, nebo tak, tak to tady na obrazovce opravím a v popisku už budete mít správný odstín, taky i s odkazem. A na našem štětcem full cover z nechtománie. Je to takováhle světlá tělovka, ale oni tyhle ty, uh, tělovky mají hrozně příjemnou konzistenci. To byla tenkrát docela fajn řada, že měli tu konzistenci takovou krémovou a hrozně jako super. Já jsem ten, tenhle ten odstín vlastně tělovej dala na prsteníček, prostředníček a ukazováček a na ukazováčku, na to namaluju Franci právě tou Red Smoke, právě tou tím, tím gel lakem, co jsem používala předtím. Budu teda muset dát dvě vrstvy, protože o, jak jsem říkala, nekryje to úplně až tak perfektně, jako takhle, když se dělá jako Francie, která má být mm, tenká, že jo, nebo nemá být potom, až se to zatopuje na špičce, jakoby bambule, tak o, se musí dát opravdu dvě tenoučky vrstvičky a důležitá věc než jsem začala malovat tu Francii tak jsem z té tělovky setřela výpotek protože kdybych nesetřela výpotek tak se mi to bude rozpíjet a nebudu mít ostrou smiliny takže tak potom to zamatuju nejsem si jistá jestli jsem tady dávala nejdřív lesk a potom mat ale protože takhle, ono to jak má máte je hodně silný výpotek ta barvička tak je potřeba ji nejdřív buď jako by setřít úplně anebo nejdřív dát Lesk a potom mat. A já jsem tady asi dávala rovnou mat a ten výpotek jsem měla asi setřený. Tady uh, ještě obtáhnu teď kon tu smiliny uh, topcoatem, ale s troškou černý barvy, abych věděla vlastně, co dělám, protože já to budu zalešťovat, budu tam dávat pigment a kdybych to dávala jenom, nebo kdybych to malovala jenom čirým topkoutem, tak budu blbě vidět, kde už to mám, jestli ta linka hezky prostě jako tenká, všude stejně a tak. Takže jsem si do toho přimíchala trošku černý a zároveň ono to i zvýrazní víc potom ten, ten pigment, jakoby, protože to bude mít nějaký podklad a nebude to zalaštěný jen v čirim. Bohužel to zalašťování tady nemám, takže už jenom zatopovávám, ale já ještě budu zalašťovat na ostatních nechtech potom, tak to tady bude vidět. Každopádně jenom do té tenký, obtažený, jakoby smiley jsem Zaleštila zlatý pigment a zatopovala to. A jdeme na další nehet. Tady už si míchám tu Red Smoke s bílou a štětcem vhodným na takový ty různé kvítky a tak a dělám takovou nějakou kytičku. Štětec konkrétně je to Shadow Arts Nechtománie. a já tam jenom takhle jednoduše na ten štětec nabírám obě dvě barvy, jak tu, těl, jak tu vínovou, tak tu bílou a vzniká mi z toho takový nějaký mix, který potom přenesu takhle na nehet, udělám z toho kvítek a když se mi to líbí a jsem spokojená, tak to dávám vytvrdit do lampy. Tohle zdobení vždycky vypadá právě hrozně efektně, ale je to hrozně jednoduchý, vůbec není potřeba se toho bát. Tady jsem vám natočila ten prsteníček ještě na druhý ruce, protože na tamtý už vlastně kromě toho kvítku nebude nic, ale na tenhle ten na levý ruce chtěla namalovat ječko, protože má novou lásku, tak to chtěla takhle na těch nechtech jakoby zvětšnit. A tak samozřejmě ráda. <laughs> Přidělala jsem tam takhle ještě srdíčko do toho ocázku a vypadá to podle mě moc hezky. Potom ještě, až to bude úplně hotový, tak jako vidíte, jak se to tam vlastně hezky hodí a že to celý ten design tak jako hezky spojilo. Marketka teda říkala, že je to, jestli to je není jako trapný, jako takhle si tam dává tu iniciálu, ale za mě určitě ne je to roztohlý. Dávám to teda takhle vytvrdit a vracím se zpátky k té předchozí ruce a tam dám zase matný coat. Já totiž zase budu zalešťovat pigment a ten mat tam dávám prostě jako podklad, aby se tam ten pigment nezaleštil. protože kdybych to nechala lesklý, tak se ten pigment zaleští úplně do všeho. Tady pokraču ale na prostředníčku, kde bude kvítek takový žlutej a stínuju ho hnědou barvičkou. Zase toho stínování se vůbec nemusíte bát, jenom ten štětec se různě namáčí na střídačku do té žlutý a do hnědý a prostě se tam jako udělá to, co chcete. Tady nahoře ještě nějaký takový lísteček. Fakt jako Ono to vypadá fakt jako hrozně složitě a že si s tím člověk dal hrozně práce s tím designem, ale vůbec to není těžký. Samozřejmě tady, jak je strašně moc prvků, ať už je to uh, lesk, mat, malování, pigmenty, teď každá ta část se musí zvlášť vytvrzovat a zvlášť zatopovávat, aby zase ten pigment se nechytnul někam kam nemá. Tak je to hrozně náročné, co se týče jakoby zpracování jakoby časovýho, že to trvá, než se takovýhle design udělá. Ale ve výsledku. Uh, to fakt jako těžký není. Na udělání jako takový to těžký není, jenom by je to časově náročný. Tady už potom zase dávám ten top coat mixnutý uh, s tou černou barvičkou, abych do toho mohla zalašťovat. Jak jste viděli, já jsem to teda zamatovala, vidíte, že je to hezky matný ten ahead. a tím, že já teď právě dám ten mat a na to teprva dám ten topkou, do kterého budu chtít zalašťovat, tak se mi to opravdu chytne jenom tam, kam chci a nikam okolo. Zjistila jsem ale, že ne každý mat tohle to dělá, že do některého matu se ten pigment tak jako tak chytí taky a nejde dolů, tak tohle je od platinum jejich top velvet a do toho se ten pigment nechytá. Já když zaleštím takhle nějaký jenom kousíček vždycky, tak si na to beru tohleto silikonový udělátko. Nedělám to prstem nebo tak, spíš jenom právě takhle tím letím uh, silikonem a zaleštím to do těch částí, kam chci. Zjistila jsem, že je dobrý to nepřetvrdit, protože jakmile se to přetvrdí, tak už se to tam tak dobře nechytá. Je lepší to nechat třeba jenom půl minutky. Takže to jsem tady taky udělala. Zaleštila jsem do toho pigment z Nechtománie Mirror Jasper, ale uh, je to prostě klasicky zlatý pigment, který koupíte i kdekoliv jinde. No a nezbývá, než to celý, za zatopovat. Markétka Marketka chtěla mít ty nechty matný, takže já tady beru mat a celý to zamatuju, včetně těch zlatých detailů. Já je potom ještě znova oživím, protože pod tím matem budou matný, <kly> logicky, ale já je potom zase přivedu zpátky k životu. A to udělám samozřejmě tak, že si vezmu čirej top coat a už jenom obtáhnu ty zlatý části detailerem, takhle si jenom naberu ten čirej top a všechno to, co je na těch nechtech zlatý, tak jsem zase obtáhla tím tím topem, aby to bylo lesklý. Úplně na všech Nechtech, kde ty zlatý detaily jsou, i pod tou Francí, jak jsem dělala na tom ukazováčku, tak tam taky. Já doufám, že tohleto video nebylo moc chaos, takhle vypadají celý ty nechtíky potom už hotový, vytvrzený, mi se strašně moc líbí a doufám, že ten návod tady byl tak jako k něčemu. Je to fakt jenom o tom si pohrát s těma barvičkama, s tím stínováním, namáčet do té bílý plus té barvičky jakoby základní, nebát se toho a zkoušet. Je to efektní a je to krásný. Určitě by to bylo strašně moc hezký i na nějaký kamufláži jako takový, bez té základní tělovky pod tím, ale my jsme to chtěli takhle, protože to takhle bylo na předloze. Tak jo, dejte mi vědět, tak se vám nechtíky líbí a já se těším příště. Ahoj!